Blasius najednou vytáhne 4 štangle v lovečáku, tak ono to má také kousek. Já to neříkej, nebo vás tam nepustí příště už. No tak já předpokládám, že se to nenatáčí. Přátelé, kamarádi, vítám vás u dalších motoplků. Jmenuji se Vítěz Ryšavý, jsem z firmy Geneze a tyhle ty motoplky jsou cirka, myslím, takové 23. úplně přesně nevím. Nicméně budou určitě zajímavý, protože je tady člověk, po kterým jste hodně volali. Možná ne ani po tomhle konkrétním člověku, jako po tom tématu, o kterým se budeme bavit, a to je Dakar. Dakar na motorkách, Dakar organizačně, Dakar zázemím, prostě jaký je Dakar doopravdy. No a to nám přišel povídat Robert Blasius, který je vlastně manažerem, vlastně jak on říká, je nástěnkářem českého týmu MRG. Na tričku má napsáno Motor Racing Group. Děkuju, Roberte. Děkuju. Ahoj. Ahoj. Rád tě vidím. Tady děkuju. U nás jsme v Sazovicích, jak jste asi přátelé poznali, protože je tady prostě hezky. Když budete chtít někdy přijet ke Zlínu nebo do Zlína, no, tak se stavte v Sazovicích na jídlo, je to tady fakt příjemný. Roberte, díky, že jsi přijel za náma. Je na cestě domů po velkém náročném soustředění a 15-hodinové cestě, takže kdyby během toho rozhovoru usnul, my to asi vystřihneme, ale možná necháme, to ještě nevím. Tak to berte v potaz. Prostě je unavený, ale je plný energie na druhou stranu. Stále. Budeme si povídat. Řekni mi, prosím tě, jenom malinko o tom, jakou teda máš tu pozici. Co to je být nástěnkář v Dakarovém týmu? Co to obnáší? Tak nástěnkář je... A možná malinko něco k tomu týmu, teda co jste vlastně začal? Tak abych asi začal tím týmem, Motor Racing Group je český tým, dneska už je ryze český tým, který závodí primárně na Dakaru a snaží se tam dovíst český piloty tak, aby přivezli nějaký pořádný výsledky a tomu vlastně odpovídá jeho práce přes celý rok. Takže Dakar není jenom ten leden, kdy se tam odletí a jdeme se závodit, ale Dakar to je vlastně celoroční příprava, ať jsou to závody, ať je to technika, ať jsou to tréninky. Je to vlastně třešnička na dortu za celoroční dřinu se potom dostat na Dakara a zkusit tam ulovit nějaký pořádný výsledek. Přátelé, my jsme se před tím rozhovorem s Robertem bavili o tom, že on je docela upovídaný, takže mu můžu skákat do řeči. Tak když to budu dělat, tak se na mě nezlobte. Je to vlastně v zájmu té věci, toho povídání. Teď mě zaujala jedna věc, ty říkáš vlastně ryze zaměřený na Dakar. To znamená, že ten Dakar má 3 týdny, jestli se nepletu. Já nejsem moc znalec Dakaru. My jsme na Dakaru okolo 20 dní. Má teď v tuto tu chvíli má 11 etap s jedním dnem volna. Ale na ten Dakar je zapotřebí přijet dostatečně dopředu, většinou zhruba týden, protože je zapotřebí udělat technické přijímky, připravit motorky, připravit se vlastně na ten daný start. Takže tam potřebuješ mít zhruba týden dopředu, takže u nás to většinou vypadá tak, že 30. nebo 31. prosince už jsme někde v nějakém letadle a letíme prostě přes půlku světa. Já jsem si říkal spíš k jiné věci, jakože že vlastně máte tým, který, to se budeme bavit, jak je velký, kolik je tam lidí, a vaše jako celoroční činnost je příprava na ty 3 týdny v tom Dakaru? To je jako vaše náplň té činnosti toho týmu? Náplň naší činnosti je závodit. No. A jezdit po závodech a brát ty závody nejenom přivízt výsledky z těch závodů, ale aby ty závody byly součástí přípravy na ten Dakar. A ten Dakar je pro nás vlastně vyvrcholením té sezony. Takže to je hlavní závod, ale jsou předtím nějaký jiný závody. To je hlavní závod, přesně tak. A my se soustředíme vlastně na tu dálkovou rally. Takže ta dálková rally tam má prověřit nejenom ty piloty, ale má prověřit vlastně i připravenost celého toho týmu. Takže tam to musí běžet jako... No a můžeš nám teda popsat ten tým, jak je vlastně velký, co, kdo tam je, jaký jsou tam členové, nebo jaký máte závodníky, kdo jezdí v dresu MRG? Tak u nás v týmu je řádově okolo 20 lidí, je to stále pohyblivý. Pro letošní sezonu tam máme 3 piloty na motorkách. Takže Milan Engel, to je jasná záležitost, Martin Michek a naše teď čerstvá novinka, tak to je Libor Podmol. Takže teď, jak jsi správně říkal, vracíme se ze soustředění, kde jsme týden byli v horách, kde kluci lítali podle roadbooků na velmi velice jakoby špatných cestách, takže byla to příprava nejenom z hlediska fyzičky, ale byla to i příprava z hlediska navigací, z hlediska seznámení se zase s novýma motorkama, s novýma komponentama. Takže tím, že nás ta korona na začátku roku trošku přibrzdila, tak zaplať pámu, že teď jsme mohli teda vyrazit a dát si trošičku do těla, byť ve vlastní režii.
protože závody v tuto tu chvíli ještě žádný nejsou, přestože bychom na nich potřebovali být, ale nemůžeme čekat, až někdo zavolá, takže jdeme tomu dopředu. Hlavně teda doufáme, že Dakar 21 bude. To je asi základní vize. To jsem se chtěl zeptat, jestli vůbec máte nějaké zprávy, jestli závod bude, nebude? Když jsme před 10 dny odjížděli na soustředění, tak celá Evropa byla naprosto otevřená. Mohlo se cestovat, jak jsme všichni chtěli. A co to jsme překročili čáru, tak se nakonec jako zjistilo, že možná i s návratem do vlasti bude třeba lehký problém, nakonec nebyl. Takže všechno se to mění jakoby v rámci týdnů. Jo, takže veškerý plánování v tuto chvíli asi je jakoby bezpředmětný. Nicméně my děláme všechno pro to, jako kdyby Dakar normálně byl, a myšlenku, že bychom tam nejeli, si víceméně nepřipouštíme, protože to ani profesionál nemůže udělat. Já jenom pro vás, přátelé, my to natáčíme, dneska je 15. a 16. července, vy se na to díváte pravděpodobně v prosinci, takže vy už dneska víte, nebo my všichni víme, jaká vlastně situace je. Jak to bude. A jak to bude, to my to teď opravdu nevíme, takže teď můžeme jenom tak jako predikovat a doufat, že závod proběhne. Tak pokud to diváci uvidí v prosinci, tak já doufám, že už veškerá technika bude na lodi. Že už bude to pryč. A že už to pojede do Saudské Arábie a my už akorát budeme nakupovat ty vánoční dárky a žmulat v ruce tu pomyslnou letenku do toho letadla. A promiň, ještě k tomu týmu, takže vy jste dva motorkáři. Teď jsme momentálně tři motorky. Vlastně s Liborem. Teď jsme s Liborem tři. Máme tři motorky. No. Měl být jedna bugina, ale to je vývoj teď hlavně, co se týče jakoby věcí a testování, kdy nemáme techniku, respektive buginu máme, ale komponenty nebo ty závodní komponenty k té bugině v tuto chvíli nejdou koupit nebo nejsou k dispozici, takže co se dá, tak se dělá vlastně jakoby na koleni, takže Václav Fifar by měl tohle úžasný jméno, tak by mělo startovat na Dakaru a zatím se dělá všechno pro to, aby tam s námi byl. Samozřejmě koketují se ještě další myšlenky o tom, jestli nepojede ještě další čtyřkolka, ale to je zase v tuto tu chvíli s otazníkem, ale navíc na přihlášení do této kategorie máme stále ještě čas, zatímco motorkáři už jsou přihlášení. Ty říkáš, že ten tým má 20 lidí a teď mi vychází, že z toho jsou 4 piloti, co dělá těch 16 lidí další? Jsou to mimo jiné i čestné funkce. Ten vlastní tým jako takový má, dejme tomu, okolo 12-13 lidí, okolo 20 nás je na tom Dakaru. Je to i z toho důvodu, že náš tým je otevřený tomu, že i někteří z našich sponzorů jsou vlastně součástí toho týmu a že ne třeba celý Dakar, ale třeba jenom ten týden. A si myslím, že bohatě stačí na to, aby věděli, do čeho vlastně strkají ty peníze, tak aby se to zažili na vlastní kůži. Takže na tom Dakaru je nás jako poměrně hodně a je to i příjemný, když tam všichni chodíme ve stejnou kroji, tak přestože tam máme tři ty piloty, takhle v oči ostatních to teda vypadá jako fakt tvrdě. Jsem na to pyšnej. A hlavně jsme tým, to je to. No a vy máte majitele Ervina Krajčoviče, slavného závodníka motokrosového. On ten tým opravdu jako řídí, je s váma, nebo spíš jako to dozoruje? Ten je s náma úplně všude. Ale jako úplně všude. On je takovej, nazveme to, jakoby tátovský jakoby typ. To znamená, mimo to, že musí se starat o to, aby sehnal peníze, on to vždycky nějak udělá. Já mám jako vlastní teorii, jo. Podle mě, vždycky, když dojdou peníze, tak já si myslím, že podle mě si veme na hlavu prostě punčocháče, zaběhne na poštu nebo do nějaký banky a najednou v úterý říká, máme na ty speciální díly. Tam se zady do sklepa a pustí tiskárnu. Jako, já jsem u něj ve sklepě nebyl, ale jestli je to takhle, tak bych tam na chvilku chtěl být sám. Nicméně je to všechno na jeho bedrech. To znamená, on se stará o peníze, stará se o tu manažerskou činnost, stará se samozřejmě o sponzory, ale tím, že má za sebou tu historii, kterou má, to je prostě úžasný jméno. Tak to je persona samozřejmě. To je persona sama o sobě. Tak on ty kluky i trénuje a dává jim do těla. Ale má k tomu ten tátovský přístup a ten je prostě naprosto skvělý, takže není to bič, když dokáže být samozřejmě i ostrý, ono to jakoby musí být, ale náš tým je výjimečný vlastně v tom, že my to všechno děláme dobrovolně, děláme to srdíčkem, proto taky v našem týmu je vždycky pohoda. Takže i z jiných týmů musím říct, že na večír na Dakaru není prostě výjimkou, že se sejdou lidi z konkurenčních týmů a dají si tam s náma kafe nebo občas i to pivo, letos teda pivo žádný nebylo, že jo, díky Saudské Arábii. Ale tam je ta pohoda, takže zatímco jinde se prostě tvrdě dře, tak u nás se dře úplně stejně jako v ostatních týmech,
maká se prostě do noci, se sváří, opravuje, dělá se prostě úplně všechno, ale je tam to fluidum té pohody. A to je mimo jiné i ten důvod, proč já jsem v tom týmu, protože já kdybych měl dělat v týmu, kde bych dělal jako voják, tak já bych tam dělat nemohl, ale právě to, co tam dokáže ten Ervin do toho týmu dát, to je to srdíčko, tak to je ten důvod, proč já tam jsem. No a co tam teda děláš? Ty říkal, že jsi nástěnkář, že tě mám představit jako nástěnkáře, ale pořád úplně nevím, co zatím je. Tak no, co je dělám tam nástěnkáře a ještě mi žádnou nástěnku za 5 let nekoupili, což jako je... Takže se jenom připravuješ na tu pozici, no, jo? Pořád. Já doufám, že jednou to jako opravdu klapne. Dělám všechno, co je zapotřebí. Já mám na starosti bivak jako takovej. To znamená přesuny jednotlivých doprovodných aut z bivaku do bivaku. Tak, aby se ten bivak postavil, to znamená, aby jsme byli na tom správném místě, aby se udělali podlahy, postavili se stany, udělalo se veškerý zázemí, rozvedla se elektrika, vzduch, připravili náhradní díly. A když to všechno dobře klapne, tak aby to všechno bylo připravené ještě dřív, než dorazej piloti z cíle, protože není tam čas na prodlevu. Pokud se jedná jenom o standardní údržbu té motorky, tak je to relativně sranda. Jo, respektive ty mechaniky, kterými v týmu máme, tak to jsou mechanické špičky. To nevím ani co, nedokážu si představit, že bychom měli někoho jiného. Já jsem vlastně na naše mechaniky neuvěřitelně pyšnej, protože jim se podívat na ruce, to je radost. Mm-hmm. To je tam prostě tam dechá ta těžká profesionalita, protože ty kluci to mají v ruce denně. To je krásný vidět. Horší to je potom, když je motorka poškozená třeba z nějakého pádu a my víme, že prostě někdo z pilotů měl pád. Ale ten mechanik do poslední chvíle neví, co ho čeká. Neví, jestli to bude rám, motor, kivka. A ty mechanici, ty se tam jakoby kolikrát šáhnou na dno. Oni jsou pod obrovským tlakem. On má jasně danou časovou výseč. On prostě ví, že ráno 4:30 je budíček a ten motocykl musí být prostě hotovej, připravený na ten závod. A nikdo se ho neptá, jestli je unavený, nebo jestli chce jíst, nebo něco. Ale ty kluci to mají v té hlavě jako srovnaný tak, že oni mají jak závodní koně, takový ty pomyslné klapky na očích a ve chvíli, kdy tam prostě dostanou ten stroj, tak prostě jedou. Tak ono s tím asi do toho jdou, že tohle to čeká. Vlastně to je to asi, co je na tom i baví, ne? Ten adrenalin trošičku a tady ten tlak a ono, ten stres. Ono slovo baví bych spíš asi jakoby skloňoval, až ve chvíli, kdy se z toho Dakaru vrátíme, jo. Protože v průběhu toho závodu, i když jsou dny, kdy tam je volnějc, tak ten tlak tam samozřejmě je. Je to spíš to čekání na toho pilota. Takže my samozřejmě ty jezdce vidíme online, tak jak oni jedou a projíždějí těma průjezdníma bodama. Tak dokud projíždějí, tak je to všechno dobrý. Ale ve chvíli, kdy všichni projíždějí a najednou prostě jedno z těch startovních čísel jakoby stojí, tak víme, že je nějaký problém. Může být jakýkoliv. A v tu chvíli začíná ti to v hlavě jakoby šrotovat a říkáš si, co se tam vlastně jako, co se tam stalo, jo, došel mu benzín, nebo jenom upad, nebo jo. A kdy se to dovíš, co se stalo, až se vrátí do cíle, vrátí, nebo no. Tam není nějaká průběžná informace třeba od pořadatele, Některé informace jsou, ale víceméně jakoby je to v tom cíli, takže třeba na letošním Dakaru nejsledovanější video dne, asi jsi to možná viděl, bylo, když Milan Engel prostě přišel do zadní pneumatiku a skoro 80 km projel pouští a projel velice jakoby kamenitou cestou a on projel na samotném rávku. Já bych na tom rávku se nerozjel tady ani na té trávě a on furt jel víceméně jakoby v závodní módu a bylo to, měl to vlastně nastavený tak, že kdyby ten cíl byl o 15 km dál, tak už by to nedal ani ten ráfek. Jo. On přijel s vylámanýma drátama, ale přesto prostě, když už se to stalo, tak tam nezůstane tam brečet a řekne si, jo, přišel jsem o gumu, tak příští rok znova. Ne, prostě on na tu motorku prostě sedne a jede dál. To samý Michek, Mišák náš, jo. Já s oblibou lidem ukazuju jeho nehodu, kterou měl v poušti, kdy on upadl. Já kdybych tam takhle upadl, tak by mě zdvihali půl hodiny a asi bych se nejdřív vybrečil mámě a pak bych chtěl prodat motorku. A on upadl, ve vteřině stál na nohou, v tu chvíli zdvihal tu motorku a když jsme to počítali, tak on 12 vteřin po pádu už seděl na nastartovaném motocyklu a za jízdy si rovnal kryt, jo, ten báster na těch řídítkách a už to dělal za jízdy. Tam je vidět ta profesionalita toho závodníka. Jo? Stát se to komukoliv jinému nezávodníkovi,
takže stát se to mně, tak já budu přemýšlet nad tím, co mě bolí, co mám zlomenýho a jo, a začal bych tam panikařit. A on nad ničím nepřemýšlel. On tak prostě byl v nějakým tom svým módu, že jo, závodnickým. Přesně, on ve 12 vteřinách sednul na, na motocykl a opětně prostě jel a nestrácel ani vteřinu. A to je něco, co je pro mě, nechci říct, že nepochopitelný, ale je tam vidět ta tvrdá profesionalita. A to mě těší, že potom můžu já být tím, že dělám toho nástěnkáře v úzovkách, tak jsem potom pyšnej na to, že můžu mít takovýhle lidi, lidi v týmu a že se o ně můžu postarat. Roberto, ještě bych se vrátil, k tomu Dakaru se určitě dostaneme, ale mě by zajímala ještě ta příprava. Rozumím tomu správně, možná se budu ptát jako hloupě, ale rozumím tomu správně, že ti kluci, ti vaši závodníci jsou profesionální závodníci, kteří se vlastně, vy je máte jakoby v úvazku a ten váš tým je jejich zaměstnavatel a oni celý rok jezdí pro vás, ať už tréninky nebo závody a vyvrcholení toho roku je ten Dakar? Nebo? Je to, je to jejich práce. Je to jejich práce, jsou to všechno profesionální závodníci, takže není to jako to bývalo dřív, že fotbalisti přes den chodil do práce a jasně, dělal tam u soustruhu a večer hrál za nějaký tým a vyhráli, vyhráli mistrák. Takhle už to dneska nefunguje. A ti mechanici, to je, tak oni jsou ve stejném režimu, taky jsou to vlastně vaši zaměstnanci? U mechaniků to funguje. Jinak u těch závodníků, ty si jezdí svoje závody v průběhu toho roku, závody, které jezdí vyloženě jakoby s náma, plus závody, které si chtějí jet svý, plus naše soustředění a tréninky. Ty tréninky jdou v podstatě dělat víceméně jenom v Africe, to znamená, dneska se bavíme Maroko a Tunis. A u těch mechaniků je to tak, že ti mechanici ty mají přes celý rok svoji stálou práci a s náma jezdějí na ty závody, to znamená nejenom na ty dakarský, ale i na ty ostatní. Takže těch mechaniků máme víc než těch pilotů a podle toho, kdo zrovna může a kdo má čas, tak dostatečně dopředu se dá dohromady vlastně ta parta. Takže my třeba, dali Bůh a strana, tak pokud se nám podaří teda v říjnu odjet zpátky teda do Afriky na závody, mimo jiné i kvalifikační závody pro Dakar, tak my už teď máme vlastně danou jakoby soupisku lidí, kdo by tam v tom týmu měl být. A ti piloti mají možnost do toho mluvit, s kým chtějí dělat, s kým nechtějí, nebo tohle jde mimo ně a rozhodujete to vy jako manažeři týmu? No, to je jako těžká otázka. Nevím o tom, že by se o tom někdy s Ervinem dohadovali. Nemyslím si to. V každém případě třeba spojení Milan Engel a Pavel Bartůněk, to je strašně moc let, co oni spolu dělají. Jo? A tam je naprosto perfektní důvěra, jo, mezi Milanem a Pavlem, kdy Milan vlastně přijede z toho cíle, přijede do toho bivaku a on mu rovnou řekne, hele, tohle se mi nezdá, jo, je moc jakoby uskákaná, myslím si, že cítím jako vybrat se do řídítek a ty kluci už si toho zase nemusí tolik říkat, jo, prostě nemusí to rozvíjet. Prostě Milan přijede do toho cíle, řekne mu, co si o té motorce myslí a Pavel jde a udělá to. A udělá to vždycky prostě na jedničku. To je další jakoby z věcí, kdy on prostě ví, on jde 100% jde po té dané věci. Tak diagnostika je asi to nejdůležitější, ne? Jako rozhodnout se. No tam je diagnostika na ucho a na oči a jo, navíc sám Pavel je výborný motorkář, takže on i když tu motorku jede projet mimo Milana, tak kolikrát třeba Milan přijede, on si tu motorku veme, po bivaku se prostě projede okolo bivaku a on si sám řekne, jo, hele, je to takhle a takhle, jo. Jdeme po tlumičích, jo, jdeme po ložiskách, jo, dáme jiný řetěz. Spousta věcí se tam mění preventivně. Jo, že se zase půjdu zpátky k té přípravě ještě. No. Jaká je příprava motorkáře na takovýhle závody? Jako tam musí být fyzická příprava. Myslím, že tady ta navigace, jak říkáš, nějaká orientace třeba v terénu, nebo jak se vlastně připravuje? Tak dálkový závody jako nemůže jezdit hlavně žádný pilot, který je hloupej. Mm-hmm. Každý pilot, který je na dálkových závodech, tak musí být mentálně na výši, protože je rychle. Do toho se ještě koukat do těch přístrojů, koukat se na ty jednotlivé symboly a že jich je, rozpoznat je, včas odbočit, ať už je to na azimut nebo na tom správném místě a hlavně se nestratit. To je kombinace špičkový pilotáže a hlavně dobrého sebevědomí, ale i chytrosti. Takže samozřejmě čím díl to jezdíš, tak tím víc využíváš těch zkušeností z let minulých. Tady Milan Engel v podstatě
svoje kamarády a další piloty v týmu, tak může jednoznačně školit, protože jako jestli to tady jako má někdo hodně v malíku, tak je to Milan, že jo. Zatímco Libor ten jde teď jakoby úplně do novýho. Libor Podmol, ano. Mm-hmm. Jo, ale všichni kluci, kteří prostě přišli k nám do týmu, tak tím, že jsou to profesionálové, tak mají jeden obrovský dár, pokora a umění naslouchat. A tohle kdyby neměli, tak nemá vůbec smysl ani uvažovat nad tím, že by jeli dálkovou rally, protože udělají možná první etapu, možná druhý den, že pojedou za někým ve stopách a třetí den tam umřou. Takže musí se k tomu přistupovat s tímhle nadšením a s tou pokorou. No a co všechno teda ten pilot musí zvládnout? Tam se jede na elektronickou navigaci, nebo se jede na oči, jede se nebo papírovej, podle jede se, map, jede nebo papírový hvězd? Roadbook, jede se papírový roadbook, je vlastně zakázaná jakákoliv digitální navigace, dokonce nesmíš mít ani hodinky, které mají mapový nebo GPS-ku nebo mapový podklad, tak to piloti nesmí mít u sebe. A oni se vlastně za jízdy odvíjí ten roadbook a ve chvíli, jsou na tom kilometru, který jim ukazuje vlastně ten řádek, tak tam mají symbol, že má odbočit buď to podle nějakého azimutu. Ten roadbook jim dává pořadatel? Ten roadbook jim dává pořadatel. V některých případech je to den dopředu, kdy oni se vlastně vemou ten roadbook a různě jsou barevně vyznačej. To znamená tam, kde mají nebezpečný místa, jak si tam dělají vykřičníky a červený barvičky. Prostě oni, ty piloti, doteďka to vlastně fungovalo tak, že oni nafasovali roadbooky a třeba nebylo výjimkou, že 2,5-3 hodiny si tam prostě dělali omalovánky, dětský, jo, pro normálního člověka nepochopitelný. Teďkon je zavedená novinka, pravděpodobně by měla být už v říjnu v Africe, kdy ten roadbook je elektronický, to znamená, je to úplně ten samý princip, akorát, že to by už se neodvíjí, elektricky se ti neodvíjí prostě 20 pás metrů papíru, vlastně. Dlouhý pás papíru, ta peta, ale zobrazuje se ti to všechno elektronicky a vlastně to by se tam zobrazují jednotlivá políčka. Výhodou na slunci je to teda perfektně čitelný, my jsme viděli nějaký záběry. Věc druhá bude, jak hodně se to dá, anebo třeba nedá ovlivnit, protože doteďka na Dakaru fungovaly takzvaný mapmeni u těch největších týmů, kdy oni měli vlastně jeden dopředu roadbook a ten roadbook oni přepsali a podle satelitních snímků vlastně těm pilotům upravili tu dráhu jiným způsobem. No, takže pro mě něco, co by prostě být nemělo, ten pilot by měl, všem by se mělo měřit stejným metrem. Takže pro na letošním Dakaru to bylo tak, že se rozdávali některé roadbooky 10 minut před startem, což je tak akorát často jako navinout do té krabice, nalepit to tam a jakoby vystartovat. To je podle mě správně, aby se všem měřilo stejným metrem. A ne vždycky tomu tak bývá. A jak ten pilot se potom rozhoduje, když teda, já si to představuji asi naivně, jedu co nejrychleji, že jo, jsem někde v dunách, vidím prd vlevo i vpravo. Ano. A jak já teďka se rozhodnu, jestli mám jít doleva, doprava, buď mám nějaký stopy a můžu jít podle stop, jestli jim věřím, a nebo podle slunce, nebo podle mapy, nebo podle čeho, protože nemám orientační body žádný kolem sebe, nevidím. Je to vždycky udělané tak, aby nějaký orientační bod tam byl, to znamená, buď to, aby to byl vrchol duny, nebo aby to byla řeka, nebo mostek přes řeku, nebo aby to byla, já nevím, drn z nějaký trávy, vrak starého auta. Jo, takže vždycky nějaký ten bod, je tam nějaký markant, aby byl poznat. Ale hlavně je to o tom, že ten pilot ve chvíli, kdy projde vlastně tím bodem, tak na tom IKU, což je vlastně nahoře velikánský jakoby display, tak jemu se tam odpočítávají ty kilometry. To znamená, on ví, že ve chvíli, kdy přijde do toho bodu a má tam třeba, já nevím, azimut 170, tak vlastně ten motocykl stočí na ten azimut 170 a má ho jet třeba 2,54 km. A tam se bavíme o 10 metrů už je měřitelných. Mm-hmm. No a on vlastně jede dokovať nemá na tom poměrovém měření těch 2,54. A tomu musí sedět s celkovýma kilometrama i s těma kilometrama poměrovýma od bodu k bodu. No a pokud se někde ztratí, tak se musí vrátit na to poslední místo, který identifikoval jako správný. Ale co vím jakoby od našich jezdců, tak vždycky je nejlepší používat vlastní hlavu. Jako spousta stop je jako fajn, ale nic to neznamená, protože i ten závod, který tam je namotaný, tak může být namotaný po cestách, kde jezdí jakoby jako veřejná doprava. No, jakoby, úplně jo. Veřejná ne, ale může tam prostě občas projet auto. Hmm. A to tě může zmást, takže já si myslím, že největší síla je použít svůj vlastní mozek a nejvíc jsou to prostě ty zkušenosti. Nevím, jak to zvládá, já to vůbec nechápu. Já když jsem na motorce, tak já jsem rád, že se držím řídítek a navíc mám motorku, která nezatáčí a sama padá k zemi, gravitace, to je můj největší problém.
No je to pro mě to taky těžko. Oni jdou prostě hroznou palici, ale jako pro mě nesmyslnou palici. A do toho prostě stačí ještě koukat, stačí to odvíjet, stačí nulovat a ještě stačí tu motorku nasměrovat tím směrem, který má být. Pro mě nepochopitelné. Já se vrátím k té přípravě. Jo? No. Takže vlastně bavili jsme se, tohle se musí učit. Jo, tady tyhle ty věci se musí učit. To jde jenom najezdit, to jinak nejde, to se nemůžeš naučit doma. Nějaká ta fyzická příprava, technická příprava, to je co? Fyzická, naprosto jasná. Máte nějakého kondičního trenéra v týmu třeba, který se o to stará? Není to týmový, ale každý z těch pilotů má svýho. Má svýho trenéra, který se stará o jeho kondici, stará se o jeho výživu. Mm. A je to celoroční příprava. To znamená, to tady nejde prostě si v září říct nebo v říjnu začnu jezdit na kole a začnu běhat, takhle to jakoby není. Neřeknu ti, který ročník, ale nechci se mýlit, zrovna Milan je fakt jako vypracovaný, to je hora svalů. A když skončil Dakar, tak měl 7 kg dole na svalech. Hmm. Tím jsem řekl v podstatě úplně všechno o náročnosti. To není tak, jako že on si tam sedne a i když bude mít zkušenosti, že si to nějak odsedí a za 7 hodin je v cíli. Prostě on tam dře jako kůň, to je neskutečný. Tak ono, si to já myslím správně, tak ono jde asi k tomu přistupovat obojím způsobem. Budeš závodit, anebo se jdeš svést. Ne? Jsou tam určitě piloti, kteří to dojezdí, jakože mají hlavní cíl přijet do cíle. My to máme v názvu. Motor Racing Group. Jasné. Tam je to daný. My jsme tým, který je závodní, až budeme... Ale říkám to správně, ne? Že jsou tam i piloti tohoto typu, kteří to prostě jedou za svíst bych neřekl. Pro mě každý, kdo dojede Dakar, jakkoliv, každý, kdo ho dojede, tak má přede mnou obrovskou úctu a pokoru, protože já jsem se s ničím náročnějším, já teda osobně, nesetkal. Mm-hmm. Ale pravdou je, že je to rozdělený na piloty, který chtějí toho beduína, chtějí si vyzkoušet tu cílovou rampu. Je to jejich třeba jeden jakoby z životních cílů, ale on je to potom i vidět, jo? Protože většinou to bývá jednou a dost. Bylo tam spousta lidí, kteří to prostě dojeli, přivezli si domů tu sošku a řekli, jo, hele, byl jsem tam, udělal jsem si nějaký zářez a další rok už se ho tam neviděl. Hmm. Ale drtivá většina těch jezdců, procentuálně bych ti to asi jakoby nevyjádřil, ale za ty leta, co já tam s nima jezdím, to jsou furt ty samý ksichty. Prostě ve chvíli, kdy je to jednou pohltí, jsou tam ty rychlokvašky, ale když to jednou někoho vcucne, já nejsem závodník a taky mě to vcuclo, tak... Je to návykový, jo? Je to silně návykový. Já se zvrátím té přípravě, jo? Už po třetí nebo po čtvrté, jenom tak hlásím, ale jako nevadí. Prosím tě, takže zodpovědnost je na jezdcích, jo, za tu fyzickou přípravu. Nikdo je neskouší, nikdo je nehlídá, prostě jsou to profesionálové. Oni nemusí takže mají, projít žádnýma jakoby testama, že někde uběhnou jako voják, že někde uběhne třeba 5 kilometrů s plným batohem. To je na každém. No a ještě bez technika. Co motorky? Jak vybíráte motorky? Podle čeho? Nebo jaký vlastně máte motorky, na čem jezdíte a podle čeho to děláte? Vy jste soukromý tým, to znamená, počítám, že nespolupracujete s továrnou, nebo spolupracujete? No to kupujete někde v showroomech, nebo jak to je vlastně? Jsou to všechno speciály. My máme KTM 450 Rally Replika, teď tam máme i Husqvarny. Nicméně, jestli Husqvarna nebo KTM je úplně jedno, to je pouze jakoby jiný brand, jinak to jsou úplně jakoby jedny a ty samý komponenty, takže je to v podstatě jedno. Od fabriky nemáme nic, co si tam nekoupíme, všechno si musíš prostě zaplatit ze svého. A tuto značku jezdíme z jednoho jediného důvodu, skoro okolností KTM, která vyhrála 9x za sebou, ne-li 10x, myslím, že 9x. A ona má i svou technickou podporu na tom Dakaru tím, že oni tam mají svůj plný kamion součástek. To znamená, ty když odjíždíš na ten Dakar, tak si u nich můžeš za naprosto šílený peníze koupit bezvýznamnou plastovou kartičku za dolar, na který je napsáno KTM, je tam jméno pilota a číslo startovní. A s tou kartičkou za ty peníze, co ty jim zaplatíš, tak tě to opravňuje zajít si do toho kamionu a tam si nakoupit náhradní díly. Takže my vezeme spoustu náhradních dílů, které máme na našich doprovodných autech, ale ve chvíli, kdy odjede nějaká součástka, kterou my sebou nemáme, tak ty vemeš tu kartu a jdeš si koupit do toho kamionu. Mm-hmm. Za ránu, ale jako za ránu. Takže to je ten důvod, proč jsme u KTM, protože je to o té podpoře. To technický zázemí, že to vlastně oni vytváří. A oni pomůžou i třeba
technickou radou nějakou nebo mechanickou? Ne, to je na každý, to ne. Náhradní díl, tady máš díl a dělej si tady s tím, máš díl a přesně tak. No a ty motorky vlastně jedete teda celoročně furt na stejných motorkách a potom to finále je teda v tom Dakaru, jo? S tím, že ještě kluci mají ještě tréninkové motorky, třeba endurový, jo, to znamená, oni potřebují najezdit obrovskou porci kilometrů, jo, takže a hlavně potřebují to najezdit na dálkách, potřebují to najezdit v písku, takže pro nás třeba i tohle soustředění bylo perfektní, ty kluci tam fakt jako dostávali za uši a bylo to náročné prostě jak fyzicky, tak na navigaci, samozřejmě, že se tam i postráceli. Ale to je přesně to, ta chyba tě vždycky posune o to číslo dál, aby si příště neudělal. Ale furt platí pravidlo, že musíš toho co nejvíc natrénovat, jak se říká, lehko, těžko na cvičišti, lehko na bojišti. A tady to vlastně platí dvojnásob. A nepřipravený člověk na Dakaru nemá co dělat. A vaši piloti jsou konkurenti vzájemně, nebo spíš kamarádi a podporují se? Záludná otázka. Můj dojem, jak to je ve skutečnosti, nevím. To bych musel být s nima někde, jakože bych odposlouchával ve sprše, nebo v kamionu, nebo někde. Ale určitě se vzájemně respektují. Myslím si, že tam je velká míra jakoby kamarádství. Ale základem je, že je to závodník. Samozřejmě jeden druhý by neodmítnul pomoc uprostřed závodu. To by nikdo z našich pilotů neudělal. Ale furt ten základ je, že jsou to profíci a oni tam přijeli především závodit. Takže každý z nich je individuální osoba a každý k tomu přistupuje jinak, jakoby i z hlediska třeba příprav. Každý to má jinak, ale všichni jsou to 100% závodníci. Ale vy jste teďka angažovali toho Libora Podmola, což je samozřejmě velká persona v tom, co dělal. Navíc vlastně on tam měl jet už loni, stal se mu ten velký úraz, polámal si nohy, takže se to vlastně posunulo. Co od toho čekáte, nebo co vás tomu vede? Je to, promiň mi otázku i ty, Libore, omlouvám se za otázku, ale je to víc jakoby marketing, anebo je to opravdu sportovní ambice a očekáváte od Libora, že na tom Dakaru udělá výsledek, nebo třeba v blízké budoucnosti? Co vás k tomu vedlo, tady k tomu spojení vzájemnému? Hele, s tím spojením přišel samozřejmě Ervin Krajčovič, o tom žádná. Libor je dříč, neuvěřitelný dříč. A hlavně má na to. V tuto tu chvíli je handicapovaný samozřejmě jakoby svým zdravím, protože tak, jak na mě teď ten týden jakoby dělal dojem, tak je to tvrdák, ale ta noha, nebo obě dvě ty nohy, ho musí prostě neskutečně bolet. Stát se to komukoliv jinému, tak to tam prostě probrečí. Ono ne. No, normálně člověk by se na tu motorku nikdy nesedl. Nikdy nesedl. Jo, tady po té zkušenosti, a to je jasné. On tím, co všechno v životě dokázal, kde všude už byl, co má všechno doma za vavříny a co má všechno za tituly, tak je to především jeho rozhodnutí, jestli to dokázat. A já si myslím, že kdyby si nevěřil, tak k tomuhle spojení nikdy nedošlo. Je jasný, že určitě na prvním Dakaru ten bude hlavně o těch zkušenostech. Aby si to najel, aby zjistil, jak to je. Děláme všechno pro to, aby prostě věděl, jak funguje tým, aby se nemusel zajímat o nic jiného, než ráno prostě přijít na start a podat tam ten výsledek. Takže v rámci té přípravy si myslím, že dělá Ervin jakoby maximum, aby ho vtáhnul a vcucnul do toho týmu. A podle mě to dělá dobře. A teď je na Liborovi, kolik on toho zvládne. On je přirozeně velice chytrý člověk, takže ta navigace si myslím, že mu půjde. A už teďkon se s ní jakoby poměrně zžil, na to, že ji tam měl vlastně na tom našem soustředí jakoby pár dní, tak pochopil ten princip, kde to je. A měl jsem tu možnost ho několikrát vidět na trati a mně se líbí ta lehkost, s kterou jezdí, že to je plynulý. A to je to, co dělá tu dálkovou rally, je ta plynulost. Tam nejde o to vytvořit jeden výkon v jedné etapě nebo jedno odpoledne jet kudlu a pak se vyšťavit a vyautovat prostě na druhý den. Ale on tam podával teď na tom soustředění jakoby stabilní výkony a to je to, co si myslím, že je dobře a to je to, proč já mu věřím. A jsem samozřejmě rád, že ho tam mám. A jak ho přijali ti dva stávající piloti? Jako v pohodě, ty vztahy jsou jakoby dobrý, no, nebo má nějakým jiným režimu než ostatním, že on musí jinak trénovat, ne? Přece, že se musí spoustu věcí naučit, popracovat na kondici i na těch technických znalostech a tak dále. Tak my, když jsme se vrátili do našeho improvizovaného bivaku, tak on tam prostě 3/4 hodiny cvičil jogu nebo něco, já nevím, co to bylo.
ale on se nenechal ničím rozhodit. On si šel prostě protáhnout tělo, šel se dát nějakým způsobem prostě dohromady a svým způsobem by nemusel. Nikdo ho neviděl, nikdo ho nesledoval, nebyly na ní žádný kamery, nikdo vlastně ani nevěděl, že tam někde je. A přesto on se prostě vrátil, dal si nějaký jídlo, vysprchoval se, vzal si prostě kus nějaký deky nebo ručníku a šel tam prostě 3/4 hodiny cvičit nějakou pro mě úplně nesmyslnou sestavu. Já bych to tam s klukama prostě prokecal, dal bych si pivo a bavil bych se o zážitkách. On ne. Tak možná proto ty nejseš ten mistr světa, že? Jako no to samozřejmě, ale já taky takový ambice jako nemám. No ne, já mám zkušenost, mám to vypozorovaný, že lidi, kteří opravdu hodně dokázali, tak jsou velmi ukáznění a velmi disciplinovaní a přísní sami na sebe. Ano, tak to je, jo? Přesně Libor. Tak to je, tak to, tak si myslím, že tak jsem ho ten Libor je takový. Tak já jsem ho tam týkom poznal. Jo. Takže máte od něho očekávání, že do budoucna by to mohla být jako trefa do černého a i nějaký dobrý výsledek by z toho mohl vypadnout? Já si myslím, že i ve svém soukromém životě nebo i pracovním životě, když takovouhle vizi mít nebudeš, tak to přece nebudeš dělat. Když tomu nebudeš věřit, tak nepůjdeš do takového rizika, který stojí prostě tolik nervů, tolik času, tolik peněz mimo jiné. Jo, takže když tomu nebudeš věřit, tak do toho nepůjdeš. Takže kdyby tomu vedení týmu nevěřilo, tak do toho nepůjde. Tak držím palce, vám i Liborovi. No. No a řekni mi, kolik takováhle sranda, promiň mi ten výraz, stojí. Kolik je rozpočet Dakarového týmu? A teď myslím jakoby celoročně, protože vlastně ten Dakar je jenom ta třešinka na dortu, jak si sám říkal, a teď to prostě stojí nějaký peníze. Lidi to zcela jistě bude zajímat a mě taky jako v jakým řádu se aspoň pohybuje. Nechci tady prostě vyúčtování, ale ať mám představu, co vlastně musíte sehnat, abyste mohli tohleto dělat. No já to naštěstí schánět nemusím. Říká, že to dělá Irvin vlastně, ne? Tohle dělá Irvin, takže mi to teoreticky jakoby může být jedno, ale určitě by se za to dali postavit dva hezký rodinný domky. Možná teda bez zahrady a bez plotu, jo. Když jsem se tady povídal s Kajou Abrahamem nebo Lukášem Konfejlem, tak vždycky říkali, a asi to tak v tomhle světě chodí, že vlastně ty piloti sami mají za úkol přinést do stáji nějaký peníze, ano, kromě těch úplných špiček. U vás je to podobný? Ano. I ten Libor třeba podmol musel přinést sebou nějakého sponzora nebo prostě určitě nějaký peníze. Bez toho to nejde. To je tak drahý sport, že mimo jiné tou divizou je, že on tam musí prostě přinést nějaký peníze. Jaký, kde je veme, to už je na něm, ale zpravidla to jsou samozřejmě peníze jakoby sponzorský. Takže za každou takovouhle ikonou jezdickou, jako máme třeba my teď současně v týmu, tak jsou jejich sponzoři a oni je musí přitáhnout do toho týmu, protože jinak to nemůže fungovat. To, co si běžný člověk jakoby myslí, že to stojí, tak nad tím úplně žasne. A když mu potom těm lidem řekneme, že částka souhlasí, akorát je v eurech, tak v tu chvíli veškerá sranda jde úplně stranou. To tak prostě je. Přátelé, kamarádi, posloucháte Motoplky s naším hostem Robertem Blaziusem. Já jsem Vítěz Ryšavý z firmy Geneze a dovíme se dál něco nového o Dakaru. Pojďme pokračovat v tom našem povídání. Prosím tě, když teda ty peníze seženete, je tam, říkal jsi, nějaká kvalifikace. Vy teďka se vám může třeba stát, že pojedete na kvalifikační závody a nekvalifikujete se do toho Dakaru, že byste ho třeba nemohli jet? Tam je několik jakoby proměnných. To znamená, základem vždycky bylo odjet pro nás nejbližší závod v Africe a tam se musel prostě dojít do určitého času nebo do určitého místa. A samozřejmě není to o tom, že i kdyby měl teď někdo 20 milionů a řekl, že prostě bude startovat Dakar 21, tak to vůbec nic neznamená. Ta organizace ASO, francouzská, která vlastně vyhodnocuje, kdo tam startovat bude a nebude, tak ty tam vlastně dokládáš historii toho jezdce. To znamená, oni se podívají, kde startoval, jak dlouho, kolik mu je, s jakýma výsledkama a je tam vlastně i takováhle jakoby proměna, která to hodnotí, takže musí za tebou v každém případě jakoby stát nějaký výsledky. Kdyby teď tady byly jenom peníze a ty si řekl, budu rok trénovat a jedu na Dakar, tak ty peníze vůbec nic v tuto chvíli neznamenají, bez tvých předchozích výsledků. A je to dobře, protože Dakar, nejtěžší závod světa, tak tam prostě můžou být opravdu jenom ti nejlepší. Ale já třeba jako hobík se tam můžu přihlásit a jet si to tak jako v rámci toho závodu, nebo to ne? Existuje tam kategorie, která se jmenuje Malé moto, teď se to jmenuje Motul, je to po každý jinak, neřekl jsem to úplně přesně. To jsou u mě motomasochisti.
zcela jednoznačně. To je vlastně Dakar v tom původním smyslu, který byl. Takže zatímco naši piloti tam honí vteřiny a stojí za nima tým, vybavený tým, technikou, mechanikama, zázemím, tak tohle jsou kluci, kteří tam jedou úplně na vlastní pěst. Takže on přijede do cíle a stejně jako se musí kovboj nejdřív postarat prostě o svého koně, tak oni přijedou do cíle, makají na motorce, musí si to sami přezout, sami si to opravit, sami vyměnit volej. Jediné, co je, že s nima jezdí kamion a oni na tom kamionu mají jednu svoji servisní bednu a mají tam náhradní kolo. Prostě ten kamion je pro všechny ostatní, to je společný kamion. To je kamion, jeden společný kamion pro celou tuto kategorii a oni přijedou do cíle, tam mají na zemi vlastně vytyčený obdélník, kde mají připravenou tu bednu, to startovní číslo, mají tam nějaký koberec a to je jejich místo. A tam on vlastně přijede a tam si to musí všechno sám odservisovat, pak se jde najíst, kolikrát nemá čas na to ani se převlíknout. Já jsem tam viděl za těch x let, kdy tam prostě opravdu spí 2 hodiny vedle motorky úplně mrtvej, ale to jsou piloti, že tím, když se podíváš do tváře, tak to vidíš v těch rysech. To jsou prostě tvrdáci, masochisti, úplně nesmysl. Máme tam samozřejmě i svoje česká želízka v ohni. A tady pro ty ta kvalifikace ale se neplatí. Ne, to je vyloženě pro tu závodní kategorii. Neumím ti na to odpovědět, nevím to. Nevím to, ale tohle jsou u mě jakoby největší dříti. Samozřejmě, že ten jejich závodní mod, že oni si samozřejmě taky nic nedorojou, ale oni ještě navíc musí jet tak, aby jim ta motorka přežila všechny ty etapy na tom Dakaru. To znamená tam, kde pilot naší třídy si může dovolit jet trošičku jakoby ostřejc a jako trochu víc riskovat, tak to v této kategorii není. Ale oni jsou celý Dakar sami. Ty jim nesmíš pomoct. Takže já kdybych tam přišel, měli jsme tam třeba Honzu Veselku, tak jak kdybych za ním přišel, abych mu řekl, hele, já ti vyměním řetěz, nebo vyměním ti destičky, nebo něco, tak ho nediskvalifikuju. Tam vůbec nemám co dělat. To je největší rasovina, o který vím. Nevím o větší. To je masakr, no. To ale úplně, absolutně. To je masakr. To je jakoby velký respekt. To bouk dolů. No a ještě mi řekni k vám, jaký vy máte zázemí? Ty jsi mluvil o tom, že oni tady ti kluci mají takovýto složitý ty podmínky. Vy spíte v hotelích luxusních 5 hvězdičkových nebo spíte ve stanech? Úplně přesně takhle. Nebo to je. Jak to máte vy doopravdy? No, většinou lítáme 2-patrovýma Boeingama a kluci samozřejmě lítají v business klasu, to je jasný. Naše začátky byly tak, že co pilot, to jedna letuška, ale je to samozřejmě málo, takže dneska tím, že jsme dobří, tak už je to co pilot, to 2 letušky a tak samozřejmě. Hele, zkusíme to znovu, jo? Je to nesmysl, jaký máte zázemí, já nevím, no. Tam se loupí asi, ale myslel jsem si, že ne, já jsem tě chtěl trošku pozlobit, ale jak to doopravdy nahrál. Je? Pravda je taková, že lítáme na nejlevnější letenky, všichni společně, tam se nerozlišuje, jestli je někdo pilot takovej, nebo mechanik takovej, nebo manažer takovej, ne, tak tam všichni vlítneme do toho letadla a se tam podíváš, tak tam prostě vzadu jsou 2-3 řady blidě. Jako zavřete se všichni do jednoho kontejneru a no, téměř. Skoro, jo? Téměř. Hotel se nás vlastně týká pouze před startem a v cíli, kdy už máme vlastně všechno zbaleno. Takže vždycky ty první 2 dny jsme v hotelu, pak už se spí v bivaku. Jinak spát v bivaku znamená co? Spát v bivaku znamená hotel Decathlon. Znáš hotel Decathlon? To je takový ten stán za 2000, který vlastně, to je jenom takový ten kruh, ty ho vyhodíš, on se ti za dvě vteřiny se ti postaví, myslím ten stán. A máš tam jednu svoji mizernou karimatku, jeden spacák a ty nejlepší piloti mají ještě svůj bulánek tím myslím nějaký polštář a tohle je hotel Decathlon a takhle spí všichni, bez rozdílu funkce. I ty největší hvězdy, jako by mimo teď mluvíme o tvém týmu, anebo teď se bavíme obecně, o našem týmu. Váš tým. Jo, ty dobře. Největší hvězdy, samozřejmě tovární týmy, tam je to jinak. Tam jezdí obytný auta nebo obytný kamiony, takže on spí celou noc v kontrolované teplotě, ale u nás nebyla výjimka, že třeba letos v Saudské ráno byly -2.
Teď se hodně lidi stěžovali na to, že tam byla strašná zima. Byla zima. Byla, jo? Já mám, a to jako, je strašně nepříjemné. Já mám rád teplo a trošku jsem se na to jakoby i připravoval, že se trošku jakoby prohřeju. A opak byl teda pravdou, jo? Kdy já jsem tam v podstatě, ještě když jsme jeli okolo Rudého moře nahoru na sever a měli jsme moře furt po levý ruce, tak to bylo dobrý, ale jakmile jsme se prostě odchýlili od moře a dostali jsme se nahoru do těch hor, tak permanentně vítr a permanentně studený. Jo, takže občas, jakože jsi měl triko vestu, ale mě třeba byla zima fůr. A teď si vím, že v jakých podmínkách tam pracuješ, jo, a máš tam dostatek teplý vody třeba pro 100 lidí. A na Dakaru jich je 3000. Celá ta dakarská kolona, vlastně když začíná, nevím, jak to bylo jako v Saudské Arábii, ale když se přesně stěhovala kolona, když jsme ještě startovávali v Jižní Americe, tak celý ten kontingent měl přes 2500 lidí. A teď si představ, že ty přijedeš do toho bivaku a tam je 50 tojtojek, z toho 20 je zavřených. Místo mušle jsou tam jenom takový homole, čurej tam čtyři chlapy proti sobě a teče ti tam voda samospádem z cisterny. A teplota té vody je taková, kolik je venku a jakou načerpali. A v Jižní Americe, tím, že té vody tam bylo málo, tak tam to dokonce ještě bylo systémem, že voda je do té doby dokovatě v té cisterně. Ale jako, jestli jsem letos jsem zažil možná dvě teplý sprchy. Možná spíš takový jako jeden střípeček. Já jsem tam trošku letos podváděl, protože oproti ostatním ročníkům, tak v Saudské Arábii letos u těch záchodů hodně se to teda zlepšilo. Letos byly takové jakoby unimobuňky, zatímco do teďka v Jižní Americe byly vždycky jenom jakoby tojtojky, takový ty klasický. Tak tam byla jedna buňka a ta byla pro postižený. Ale tam jako nikdy nikdo nestál. A tam bylo umyvadlo s teplou vodou. Čistý záchod, ale čistý záchod, což na Dakaru nikdy není. Každý záchod je vždycky nějakým způsobem zaneřádnej. A byl jsi tam sám, mohl ses tam zamknout. Jo? Takže já jsem to, když jsem byl odhalen, tak, že tam vždycky u toho stojí někdo, kdo to má na starosti, ty záchody, tak já vždycky jsem šel k té buňce a teď jsem za sebou těch posledních 10 metrů tahal nohu. Jo? Zmizel jsem do té buňky, tam jsem se umyl, udělal jsem všechno, co bylo zapotřebí, zase jsem odcházel z toho. Zase jsem za sebou tahal nohu a když už mě neviděl, tak už jsem normálně odešel, ale byl jsem bohužel odhalen. A ještě jako jedna, tím jak jsem prostořekej, tak já jsem se ten systém, já jsem se v týmu jakoby rozdělil o můj způsob. No a samozřejmě se to provařilo a od té doby už u té buňky furt někdo jako stál a kontroloval. Tak jsi dosprchoval. Tam jsem se dosprchoval v teplý, takže. A tam je měřeno všem stejně. Jo, piloti, mechanici. Jo, prostě chceš se vysprchovat? Nechceš, ty se musíš vysprchovat, to nejde. Nejde to bez mytí, jako když někdo řekne, jo, byli jsme tamhle na trampu přes víkend a my jsme to tady vydrželi 2 nebo 3 dny na vlhčených ubrouskách a my jsme jako tvrdáci. Ne, to je úplně nesmysl. Prostě ta hygiena k tomu patří, bez ní to nejde, ale tahle ta hygiena je teda jako sakra studená. No a ten bivak to staví, ten tým, ten podpůrný tým vlastně postaví bivak pro ty piloty, takový nějaký, děláte servis, že? Aby se aspoň o tohle nemuseli starat. My do této chvíle máme dva velký servisní Mercedesy, který jezdí prostě vždycky spolu. Uděláme vozovou hradbu podle toho, jak fouká vítr, tak vlastně postavím vždycky ty auta tak, aby jsme si udělali nějakým způsobem závětří. No a pak musíš vytáhnout stany, kde se opravují motorky, potom stany se zázemím, kde jsou piloti, kde je vlastně zbytek týmu, podle toho, jak je, tak tomu dáváš nebo nedáváš boky. No a to jsme měli sebou topení a centrála běžela, 2-kilowattový topení, abychom aspoň trošičku, furt tam byla zima, ale bylo to aspoň jako taková temperace, jo, aspoň taková nějaká. Lehce to jakoby vytemperovat, ale stejně ten vítr ti tam foukne potom jakoby spodem. Letošek, které musím říct, že je za mě moc ne. Mně se líbilo v té Jižní Americe, protože tam jsme začínali u moře, nulová nadmořská výška a pak jsme najednou šup a byli jsme v Bolívii a byli jsme v 5 kilometrech. Jo, jako pitomci jsme tam žvejkali koku a motala se ti hlava, ale bylo to barevný, bylo to plný mávajících lidí. Jo, tady nebyli lidi letos, že to, vůbec? To když potom prázdné, přijedeš třeba do La Paz a my jsme závěrečných, já nevím, asi 15 kilometrů, jeli 2,5 hodiny a tam byly 10 000 lidí. A ty vytáhneš ruku z okýnka a každý si chce s tebou plácnout a ty tam troubíš a blikáš a ty lidi jsou toho plní. To byl můj jeden z největších zážitků, které já jsem vůbec na Dakaru měl. A to byla ta podpora toho místního obyvatelstva, kdy oni to žijou s tebou. To tě neskutečně nabíjí. Ale letošní start v Džidě,
Normálně na tom startu je 10 000 fanoušků. Prostě úplně plný, málo kdo se tam dostane, je to pompézní. A bylo 600 lidí, tam nikdo nebyl. Hmm. Tam byli jenom lidi prostě z toho takový týmu. Smutný, že trošku. A ten pilot, to je u každého sportovce. Jo? Představ si, kdyby Zátopek měl vlítnout na ten závěrečný stadion a on tam nikdo nebyl. Tak on by tam vběh tou bránu, kdyby se podíval, ten nikdo není a on by řekl, tak já vám na to prdím. A právě ty lidi, ty ho hecovali, jestli měl v sobě poslední zbytek sil, tak on se nechal vyhecovat od těch lidí. A to je jedno, jestli je to běžec, nebo jestli je to hokejista. A teď si představ, že ty piloti jedou nejnáročnější závod světa a jim nemá kdo zamávat. Oni jsou tam celý den sami. Jo, tomu rozumím. To je jako... prostě špatně. No, tohle to je špatně. Tohle je špatně. Ale v té Jižní Americe jsme tohleto zažili. Neříkám, že všude, ale tohle, když na tebe dechne. A navíc ty lidi, jak nerozezná, jestli to je doprovodný kamion nebo závodní kamion, prostě jak tam jdeš s polepeným autem, prostě plným reklamy, tak ty lidi prostě šíle. Ještě když mezi ně hodíš triko nebo čepici, no tak to seš jejich. To by se úplně rozzářili oči, jak no, o tom mluvíš teďka. No, protože to je jeden z nejhlubších zážitků z těch pozitivních, na který nemůžeš nikdy v životě zapomenout. To ti zůstane tady v hlavě a zůstane ti to v tom srdíčku. Takže nejde to natočit. To nejde natočit na žádný, nejde to nafotit. To je prostě zážitek, který si musíš prožít. To samé, když jsem byl vlastně poprvý s týmem na cílový rampě v Buenos Aires, tak mně se splnil takový ten sen, ale neřeknu dětský, chlapský sen. Ty si představ, že ty přijdeš na to pódium, všude ty kamery, jo, a ty jsi tam s tím týmem, prostě dal to, jo, nebo dal to ten pilot, ale ty jsi součástí toho týmu. A ty si říkáš, ty kráso, Buenos Aires, cílová rampa Dakaru, jako jsem vyvolen jeden z mála lidí na této planetě, který tady může stát. A ve chvíli, kdy máš takovýto povrchní dechání, jak před porodem, jo, a říkáš si, tak teď si to užívám, tak najednou prostě přijde někdo z těch pořadatů a next, další, jo, protože ty tam máš 60 vteřin svojí slávy s tím týmem. Se tam obejmout, zamávat prostě tou vlajkou a užít si to. A ještě do dneška prostě u mě platí, že budu přes celý rok makat na tom, abych mohl zažít těch 60 vteřin jako poděkování, být s tím týmem za předpokladu, že teda se na tu rampu dostaneme. Ale to je zážitek, který je, to je neuvěřitelně emoční. Je to moc hezky. Je to moc hezky. Můžu zpátky jako do reality teďka? No. Zajímá mě ještě jídlo. Jak vy tam jíte? Kdo vám vaří nebo nevaří? Nebo, protože přece jenom, já nevím, já budu s jídlem hodně kriticky. Jo. No. Je tam nějaký centrální catering? Ano, nebo... přesně tak. Já teďkon řeknu, jaký je rozdíl mezi Jižní Amerikou a teďkon momentálně tou Saudskou Arábií, kde to je podepsané vlastně ty závody na 5 let. Tím, že v té Jižní Americe jsme závodili krz jednotlivý státy, Paraguay, Argentina, Bolívie, Peru, tak vždycky, když jsme vyjeli do těch jednotlivých států, tak ty jednotliví organizátoři z těch států měli na starost i ten catering. Takže samozřejmě ve chvíli, kdy přijdeš do Argentiny, tak tam na nás normálně koukali 300 gramový stejky a mohl si jít přidat. Protože pro ně to bylo, oni se tím chtěli pochlubit. Prezentovat trošku, jo? Chtěli ne? se tím prezentovat. Hmm. A takže i když ti to třeba ne vždycky muselo úplně chutnat, nebo nemuseli se trefit jakoby do tvých chutí, tak ale ty jsi tam poznal tu rozmanitost toho světa dílu. Zatímco, a teď budu jako vyhraněně kritický, v té Saudské Arábii prostě každý den dostaneš jedno a to samé. Prostě kozu nebo jedně. Jo, ani jedno z toho nemusím, ale tím, že oni tam jakoby nic jiného nejedí, tak pro mě to bylo jednotvárný. Takže já jsem všechno prostě zprasil nějakým tabaskem nebo pepřem, nebo prostě udělal jsem z toho nějakou teplou hmotu, nějakou teplou hmotu, kterou jsem tam s klukama snět. Mimo jiné, když se tam jdeš najíst, tak jdeš zase s tím týmem. Takže v tu chvíli všechno jde jakoby opodál a zrovna u toho stolu, to jsou v podstatě jenom dřevěné lavice, velice jakoby improvizovaný, ale jsi tam tím týmem. Najíš se tam, dáš si tam tu kolu nebo ten Red Bull, jo, pivo bohužel teda ne. A je to taková chvilka odpočinku, jo. Dokonce i ten odchod na to jídlo se tam plánuje, jo. Kluci, hle, za půl hodiny prostě jakoby půjdem a ten tým je tam v tu chvíli jakoby celý pohromadě. Je to takový jakoby i přátelský posezení, byť třeba na 20 minut. Tak je to minut, stmelující, ne, určitě. Ale je to stmelující. Hmm. No a pak samozřejmě je to o tom, že vždycky v tom nákladňáku, v tom doprovodném autě máš něco dobrýho. Jo, takže letos jsme to třeba řešili tak, že my jsme tam měli čínský polívky
za normálních okolností. Tady v Čechách bys to nepozdřel, protože to je odporný. Je to odporná chemie, plastová, něco. Kdybys nevěřil, jak tam to chutná. Jaká je to lahůdka? Lahůdka, o kterou se rvete, že? Lahůdka. My třeba ještě jako hodně lítáme v kafe. A navíc jako ještě v dobrým kafe. Jo. Mm-hmm. Takže u nás se kafuje hodně a tím, že zrovna náš tým je jakoby známý kávou, tak každý, kdo jde okolo, tak nešetříme a obdarujeme. Ale musíte být oblíbený tým teda potom, ne? V tom portfoliu všech těch týmů tam, tak asi jste... No co se týče jakoby jídla a týhle tým... Ale i ta přátelskosti, ne? Z toho, co říkáš, mi to tak vyprává, že jste taková jako oblíbená parta. A není to o tom, že bych si to sám vymyslel, ale když se za ty leta to dozvíš jakoby oklikou, jakoby z jiných stran. Já jsem byl na besedě jakoby s tímhletím týmem a oni tam piloti a mechanici říkali, že chodí k vám jakoby mlsát a že si u vás dají třeba to pivko a daj si to kafe. A, to je hezky. Jo, víš co, ono v zemi, kde nemá vepřový co dělat, víš co, a Blasius najednou vytáhne 4 štangle lovečáku, tak ono to má také kus. Já to neříkej, nebo vás tam nepustí příště už. No tak já předpokládám, že se to nenatáčí, ne? A nebo to stříjeme. Hele, a ještě mi řekni, jaký jsou vztahy na Dakaru mezi... Ty vaše vztahy ve vašem týmu jsme probrali, ale jaký jsou vztahy s těma ostatníma týmama? Pomůžete si, nebo je to různý, nebo ty hvězdy třeba jsou přátelský, nejsou? Jaký to tam je? Já si myslím, že my jakoby... Teď se budu bavit za náš tým, doufejme, nebo já ti to řeknu, jak já to cítím. Já si myslím, že my vyjdeme s každým. Jsem o tom přesvědčen. Že z naší strany jakoby ven to srdíčko je otevřené. Ne vždycky to tak, ale cítím... Začalo nám pršet, domlouvám se, nevím, jestli teďka, přátelé, slyšíte nějaký šum, tak nám tady lije sazovicí. Ale to je jenom kvůli tomu, aby se neprášil. Ale je to 100% výhoda, takže poroste tráva, budeme pokračovat. Já jsem tě přerušil, bavili jsme se o té... Já jsem kdysi někde prostě udával jakoby příklad, kdy jsme prostě potřebovali jeden šroub, klasický, metrický, M14, stupaň 1,5, dílka 40, a takovýhle šroubů prostě u velkých týmů, který jedou s kamionama, všichni víme, kdo tam s kamionama startuje, to bys nevěřil, jaký byl problém ho sehnat. A to mluvíš o českým týmu kamionovým nebo o zahraničním? Ano, to se bavím o tom, že jdu-li někam pro něco, tak samozřejmě nejdřív začínám u Čechů. A tam, kde bych čekal, že byl to skoro jeden z mých prvních Dakarů, já jsem čekal, že mi dá tu krabičku s těma šroubama, řekne mi, vem si tu krabičku, použij ten, který potřebuješ a pak mi zase tu krabičku přines zpátky. Takhle naivně já jsem šel žebrat o jeden šroub v hodnotě 10 korun. A nakonec jsem zjistil, že já jsem šel pro něco, co přestože nemá cenu zlata, tak tam jsem pochopil, že to není úplně jako všechno tak strašně jakoby fajn. Takže... A je to, myslíš si, obecná zkušenost nebo spíš mimořádná? Já nevím, proč to vzniklo. Jo? Já jsem nejdřív jako hledal příčinu jako v sobě, jestli to nebylo jakoby mnou, jakoby mojí osobou. Samozřejmě, že dneska už tam mám vybudovaný úplně jakoby jiný vztahy napříč. Je jedno, jestli tam pojedu s Buginou, nebo se 4-kolkama, nebo s kamionama, nebo s autama. Dneska si myslím, že moje pozice je samozřejmě jako jiná než tehda, ale já jsem to tak cítil a je to jedno z negativ, který jsem třeba nedokázal vytěsnit. Spousta věcí, které se mi na Dakaru nelíbily a šach jsem si tam na dno. Jsem po svém prvním Dakaru řekl, že už nikdy nepojedu. To bylo úplně za hranicí všeho. To byl úplně nesmysl, to byla úplná hovadina. Já jsem se vrátil zpátky a my jsme se vrátili na konci ledna a já jsem ještě v březnu věděl, že i kdybych tam měl jít zadarmo, tak mě tam nikdo nedostane ani heverem. Protože to byla banda absolutních vypatlanců, který dělají za hranou zdraví a lidských možností. Takhle já jsem vnímal svůj první Dakar. No a pak najednou přišel duben a teď jsem si říkal, mám ten telefon zvednout já, zavolat tomu Ervinovi, nebo zavolá on. A pak už jsem se dostal do fáze, že jsem si říkal, já snad nikomu řeknu, ať mi ten Ervin zavolá. No a... Jako aby sis nezadal, ale jak rozhodně vezme. No, aby to nevypadalo. No. A tam mě to tenkrát prostě úplně jako... Tam mě to čaplo. No a ještě ty vztahy, to jsme mluvili o českým týmu teda bohužel, ale co vztahy s těma hvězdama typu těch Francouzů, Portugalců, Holanďanů? Hele, vnímají vás mezi, třeba mezi jako motorkářima, malej český tým, nebo mezi, ne? Mezi motorkářskýma týmama i z hlediska vedení jakoby ASA,
tak si myslím, že MRG je velice respektovaný tým. A cítím to. A cítím na tomto pozitivum a jsem na to pyšnej. To moc dobře. Jo, protože když tam jdeš a poplácáš si ruku prostě s ředitelem závodu, s technickým ředitelem nebo s komisařem, jo, nebo kdy se tam prostě zdravíš prostě s lidma, prostě z těch nejlepších jakoby světových týmů, tak je to příjemný. To není o tom, že se s nima musíš jako plácat po zádech, vůbec ne. Ale prostě proti tobě jde technický ředitel závodu a vy se takhle míjíte a on tě prostě poplácá po zádech. To je úplně neuvěřitelná deviza. Prostě nemusí to dělat, že jo? Ne, nemusí to dělat, může snad tebe vyprdnout, může si říct, jo, tady nějaký blbeček prostě v blbně modrém triku, jo. Ne, není to pravda. Robert, ještě mi řekni, prosím tě, jak to je s tím zabezpečením zdravotním? Stane se občas, teď se stala velká nehoda, že se tam prostě stane nějaký průšvih, samozřejmě úraz, někdy úmrtí. Jak to jednak snášíte, nebo jak to vnímáte, tady takovýto případy, a jak je o ty jezdce postaráno z pohledu nějakých toho tak servisu? Tak já mám možnost porovnat mezi spousty závodama světovými. Takže za mě Dakar je, teď se budu bavit, co se týče zdravotnického zabezpečení. Mm-hmm. Tak já si myslím, že tam je opravdu o jezdce postaráno. To znamená, ať jsou to vrtulníky, které jsou neustále ve vzduchu, ať je to průměrná doba příletu toho vrtulníku k tomu jezdci, ať už je to i nějaká následná péče o toho pacienta, když už se něco stane. Tady pocať si myslím, že to má Dakar zmáknutý, protože jednak Dakar vidí všechny jezdce, jednak tak jak se kde pohybujou, má nějakou prostě zpětnou vazbu, navíc ten jezdec si buď to může zavolat ten vrtulník sám po zmáčknutí červeného tlačítka, nebo ho může přivolat jakoby i jiný pilot. Takže tady já tu rychlost a to veškerý to zdravotní zabezpečení, ať už je to i medical, který je uprostřed toho bivaku, tak něco ti je. Ve chvíli, kdy tam máš co dělat, to znamená, jinak se do bivaku nedostaneš, že jo, máš nějakou tu svoji pásku nebo nějaký ten čip, tak aniž by se tě kdokoliv na cokoliv ptal, tak prostě přijdeš tam a řekneš mu, hej, jo, hele, já jsem se tady říznul, šup, zašiju tě tady, dají ti 3 stahy, jo, kašlu, je mi blbě, jo, tak dostaneš prostě nějaký prášek, máš hnuto ze zádama, jo, tak tě tam napraví. Je tam improvizovaný jako malý operační sál, jo, a funguje ve dne v noci. To prostě Takhle já to vnímám a sám jsem to musel i jakoby vyhledat tuhle tu pomoc, takže za mě tohle je perfektní. Letos jsem měl, spousta lidí to ví, ale většina lidí vnímá jedno úmrtí. Ve finále ty úmrtí letos byly 2 a tady vzpomenu slova Ondřeje Klimčeva, kamaráda, který nedávno řekl, že pořadatelé letošního Dakaru mají na rukou krev. Neznám jiná slova, které by to dokázali vystihnout lépe, než to, co řekl Ondra. Tím, že byly ty trati navržené tak, jak byly navržené, tak prostě tam se to vyloženě říkalo o to, že se stane takovýhle nějaký průšvih. A i když je to nejnáročnější závod světa, i když ty profesionální jezdci tam jdou s tím, že se to může stát, jdou tam s tím, že si můžou zlomit ruku, že můžou být do smrti na vozejku, to asi nějak v hlavě jako mají, tak ale smrt na Dakar nepatří. To už je hladina, kam ten Dakar nesmí jít. Proto si myslím, že i letošní opatření, které jsou, nebo opatření, které nám teď chodí, které budeme aplikovat v lednu, budou takového charakteru, aby se už nic takového neopakovalo. Vys třeba to, že na celý závod budeme mít pouze 6 zadních pneumatik. Takhle jsme přezouvali motocykly každý den. Takže jednak je to o tom, že celé jednoznačně se pojede celý Dakar na písku a bude tam prostě minimum kamenitých cest. Tím neříkám, že se nemůžeš zrakvit na písku, ale ta šance, že si na písku uděláš něco jako extra závažného, je výrazně menší, než když prostě ve 150-kilometrové rychlosti opouštíš motocykl rovnou do skály. To je prostě jako jasná záležitost. To samé budou pro lednový Dakar povinný airbagový vesty. Akorát, že oni ti řeknou, že budou airbagový vesty, ale nepřišly žádný prováděcí předpisy. Jestli budou spouštěný na základě nějakého G-senzoru, nebo jestli to kusu budou mít na trhačku. Co se stane ve chvíli, kdy nevinně upadneš na zem, jenom to nezvládneš, upadneš a ona ti foukne vesta. No, odpálí. Než tam dáš, odpálí se ti ta patrona. Jo, a kolik máš mít náhradních patron? 2, 3. Jo, takže někdo něco řekl, že to takhle bude,
Jo, ale nejsou k tomu žádný prováděcí předpisy. A zase, jak už bývá u těch Francouzů, řeknu to samozřejmě na poslední chvíli. Jo, to tak bude. A potom jako týme starých se. Jo, a taková jako hrozně jednoduchá jakoby otázka, já jsem se to zeptal Ervína, on pokrčil rameno a říkám, dobrý, tak budu mít airbagový vesty. To znamená, že ten dres a tu bundu budou mít přes tu airbagovou vestu? Nebo ten airbag bude přes jejich barvy? Přes jejich starou záleží na tom principu, jestli bude trhací nebo bude gyroskopická, že jo, to je jasné. Ale ty týmy se na tohle potřebují připravit teď. Logicky, no. Ale ne v říjnu. Jo, protože myslím, že my poslední týden v listopadu máme všechno na lodi. Tam už jako, tam si můžeš pár nějakých posledních věcí, které nemáš, tak něco málo si prostě můžeš vzít do letadla. Jo, ale určitě no, si trošku potrénovat, že jo, nacvičit si to vůbec tu praxi. Jo, pár vest prostě budeme muset odpálit, aby kluci prostě věděli, jak jo. To bude. Na to se moc těším, no. Mě zaujala ta tvoje, trošku zarazila ta poznámka, že byly dvě úmrtí, nerozumím tomu úplně. No, jedno úmrtí, že jo, bylo, to bylo Konkalveš, no. Tak to bylo hned, vlastně následující den, že jo, se zrušila etapa, takže byl den volná. A druhý, nevzpomenu se na jméno, ale tento měl v podstatě spočítaný už jakoby na Dakaru. Takže ten měl těžkou nehodu a bohužel tam to ASO vlastně... Taky motorka, jo? Taky motorka a tam se ASO zachovalo tak, jak se zachovalo i v některých jakoby minulých ročnících, kdy ve chvíli, kdy umřeš v závodě, tak oni řeknou úmrtí na Dakaru. Ale ve chvíli, kdy neumřeš v závodě, ale oni tě vemou do vrtule, převezou tě do nemocnice a ty zemřeš až v té nemocnici, tak oni to řeknou buď to až po tom závodě, ale nebo to vůbec nezapočítají do té statistiky, což je křivárna prostě první třídy. A že se to stalo. To jsme se dostali do smutné věci, kterou bych pojďme, nechtěl. Ještě mě zajímá jedna věc. Já občas vidím ty záběry v televizi a ty tam jdou ty tři hlavní kategorie, že osobní auta, pak jsou to kamiony a motorky. Co z toho je nejhorší podle tebe? Jako? Že já třeba, když vidím ten kamion, jak tam jezdí a jak tam jsou jak na moři, že jo, vlastně takhle nahoru dolů, tak myslím, že musím poblití kompletně furt v kuse. To si neumím ani představit. Zase ta motorka, to je extrém, jako, to je naprostá hrůza, podle mého soudu. Ale ani v tom osobáku to není moc velká prča. Tak co je takový, jako z toho ale pohodlný jako nejtěžší? Já jsem v tom neseděl, takže nemáš zkušenost. Já jako ti nemůžu říct, jako, co je nejhorší. Jo? Ale vzhledem k tomu, že nějaký pátek už držím jako řídítka v ruce, tak já když vidím prostě, co tam předvádí ty motorky a co předvádí ostatní, nehledně na to, že nějaký terénní auta už jsem řídil a něco taky asi jako mám, tak podle mě ty motorky jsou úplně ten největší brutus. Jako za mě jednoznačně. To, že lítá v kamionu, jo, a je mu tam blbě, jo, dobrý, ale on je v takhle širokých pětibudových pásech, něčeho se nějak může přidržet, i když jsou tam tři, tak prostě okolo něj je prostě jakoby mraky trubek a pokud se nestane úplně jakoby fatální dopravní nehoda, tak jsou jakoby relativně v bezpečí. Jo? Čtyřkolky nejedou zas až takový jakoby extrém, aby se jim něco stalo. Bugina to je hezký, ale jsou to hračky, je to relativně dostupný závodní vercajk. Ale ve chvíli, kdy opouštíš motorku, tak je vždycky zle. Mm-hmm. Takže z hlediska té bezpečnosti, já se zase vrátím spíš k té bezpečnosti, jo. Si myslím, že jestli je na tom Dakaru někdo opravdu jakoby ohrožený na zdraví, tak je to určitě motorkář. Protože ať už je to pád zaviněný tebou, ale může sejmout i někdo tebe, ale když narazí kamion do něčeho, i kdyby narazil do auta nebo do buginy, dobře, letos se to stalo, že jo. Jo, kdy tam vlastně, že jo, s tím Renaultem mu přejeli prostě celý předek, že jo, to vlastně naše české auto. Jo, takhle kluci to makali prostě celou noc, ale ráno vyjeli, že jo, dobrý, stalo se to, ale nestalo se nikomu nic na zdraví. Ale ve chvíli, kdy ve 130 do tebe prostě z jakýhokoliv důvodu by takhle drcnul na motorce, tak je to zcela fatální. A jakou rychlostí jezdí ty motorky tam, tak jaký jsou třeba ty top speedy? Teďkon Saudská Arábie zpomalila, ale na těch nejlepších motorech není problém, nebo dřív nebylo problém dosáhnout 170. Teďkon se bavíme někde okolo 155, že jsou nový motory, které fungují trošičku jinak, takže ty stop speedy, aspoň co já vím, jo, může to být jinak, když tak, jo, ale 155 do 160. A ta etapa má kolik tak průměru kilometrů? Jak která? Celkový kilometry okolo 600, z toho závodních třeba 450. Mm-hmm.
Jo, takže tady, když lidi jedou prostě na motorce a jedou celý víkend a večer si pak do notisku napíšou, že jeli 270 km z Prahy do Brna a pak to ještě natáhli jako Lehonce nad Olomouc a byl to hardcore jako prase. Jo, a teď si vím, že ty kluci prostě to jedou opravdu v závodním módu. Každý to máme jinak nastavený. Každý to máme jinak, ale zase berme to tak, že ty piloti jsou na to připravený. Jasně, je to jejich práce de facto. Je to jejich práce, takže ať je to náročný jak chce, kdyby na to neměli, tak tam nemají co dělat. No a hlavně tohle odlišuje ty špičky od toho průměru, prostě. Oni jsou mimořádní, že jo? Tam průměr to nemá co dělat. Oni jsou mimořádní, tak to je, no. To tak je. Je to závod, jo. Roberte, je něco, co jsme se nezmínili, co bys chtěl říct? Ježiš, to bylo. Kolem Dakaru jsem nějaký zásadní věci, nemyslím drby. No tak drbu by taky bylo hodně. Já si myslím. Kolikrát jsi tam byl na tom Dakaru už? Teď jdu pátý. Pátý. Hele, já za sebe moc děkuju. Dověděl jsem se spoustu věcí, odpověděl jsi mi na otázky, které jsem měl v hlavě, opravdu mě to zajímalo. Děkuju moc za to, děkuju, že jsi přijel za náma, že jsi nám to otevřel, ty dveře trošku do toho zázemí. Určitě jsou věci, které jsme nezmínili, ale není taky někde napsané, že se vidíme naposledy. Jo. Když se k tomu můžeme ještě vrátit. Docela mě zajímá teď, jak to padne ten Libor u vás. A třeba k tomu se můžeme někdy zase potkat. Vrátit. Moc děkuju, přátelé. Viděli jste další motoplky. Robert Blazius byl náš host z týmu MRG. Motor Racing Group. Děkuju pěkně. Doufám, že jste se bavili, doufám, že se vám to líbilo a pak, když ano, tak si zase puste třeba příští motoplky, zase bude někdo zajímavý a někdo, kdo se vám bude líbit a kdo se bude pěkně poslouchat. Vítě Lišavi z Geneze a z motoplku vás zdraví. Mějte se hezky a jezděte s rozumem. A já děkuji za pozvání.